Přeju dobré jitro. Jelikož mám brzké ráno, doporučuji nějaký dobrý čaj. Zvolil jsem dneska Olong a to železnou bohyni milosrdenství. Má lahodný nouchuť, takovou lehce nasládlou. Nevím vůbec k čemu přirovnat, ale možná trošku ovoce by se dalo v tom cítit. Doporučuji. Tak a dovolil jsem si dneska předvázit knížečku, která je spojena se současností naší farnosti v tuhle chvíli. A je to od Nikola Goryho, blahoslavený Karlo Akutis. Protože v tuto chvíli nám v tomto týdnu přifičí nebo přifičeli ostatky blahoslaveného Karla Akutise do farnosti. Já jsem pro vás vybral jednu takovou malou kapitolku nebo kousek z té kapitolky, která se jmenuje Duchovní cesta. Karlo Akutis narodil se před pár lety, respektive zemřel v 2006 a ve věku 15 let, takže když si to spočítáte, tak to dáte lépe než já dohromady. V každém případě ten hoch je velmi zajímavý. Zajímavý je tím hodně, že je především normální. Ale jeho duchovní cesta na tého ovlivnilo ledacos a ono je velmi vlastně důležité si jenom uvědomit to, že my sami si vybíráme, kromě věcí, které jsou dané, co nás ovlivní a čím se necháme inspirovat. Takže svatý František a Antonín Spadovi. O prázdninách v Asizi se Karlo seznámí zblíží, zblíží a zblíží s poselstvím svatého Františka. Objevuje zejména jeho velkou pokoru, kterou se snaží napodobit. Dočetl se totiž, že byl svatý František pro svou hlubokou pokoru popisován svými životopisy jako Alter Christus, a že se právě díky své nesmírné pokoře dokázal stát pravým učetníkem Ježíše Krista. Tradice vypráví, že když umřel, viděli ho vystoupit do nebe na ohnivém voze, stejně jako proroka Eliáše, a zaujmout místo, které zůstalo prázdné poté, co Bůh vyhnal Lucifera z ráje. Právě Františkovo umenšení se bylo důvodem, proč si ho tolik lidí zamilovalo. Karlo správně pochopil, že k tomu, aby lidé měli člověka rádi, je třeba být pokorný. Myslí si však, že je veliká chyba považovat se za pokorné jenom proto, že se cítíme být laskaví vůči druhým a pomáháme jim. Pokoravě je podle něho ta nejhůř dosažitelná cnost. Všichni si trochu lžeme do kapsy, protože jakmile něco nejde podle našich představ, začneme se rozčilovat. Karlo má svatého Františka rád a hodně se k němu modlí. Je to totiž jeden ze svědců, kteří byli rovněž zamilováni do Eucharistie. Jeho život byl tak prostý a plný odříkání, několik měsíců v roce se postil o chlebu a vodě, že si Karlo často klade otázku, jak přitom vůbec mohl procházet Itálií křížem, krážem a hlásat evangelium. Nicméně podle jeho příkladu se učí odříkat si aspoň drobnosti a přemáhat tím nestřídmost, kterou považuje za svou osobní neřest. Mnohdy se k pánu modlí slovy Ježíši udělej země takového svatého, jakým je chceš mít. Františkova křížová cesta, jsi si tak důkladně prošel, byla však pro Karla nenapodobitelná. Chlapec strávil v asi si hodně času, ale s Františkovým charizmatem se setká blíže až na laverně. Na místě, kde pán vtiskl svatému Františkovi pečet svých ran, stigmata, svatý František zde trávil mnoho dní a nocí o samotě a modlitbě. Přičemž prosil pána, aby mu dal zakusit trochu lásky i bolesti, které prožil během svého utrpení. Můj pane Ježíši Kriste, prosím tě, abys mi před mou smrtí udělal dvě milosti. Za prvé, abych už za života pocítil v těle a duši tu bolest, kterou si ty, milovaný Ježíši, snášel v oné hořké hodině a za druhé, abych, se ve svém srdci, abych ve svém srdci vnímal, nakolik je to možné tu přemíru lásky, kvůli které jsi ty, synu boží, rád podstoupil takové utrpení za nás hříšníky. Pán ho vyslyšel a v roce 1224, někdy v době kolem svátku povýšení svatého kříže, který se slaví v září, mu vtiskl stigmata. Karlo se v poutním domě na Laverně účastní několika duchovních obnov. Fascinuje ho, s jakou rozhodností se František zbavil veškerého majetku. Všimne si, že právě tím, že se světec vzdal veškeré martivosti a píchy, dospěl pokoře díky níž zvítězil i nad svými vášněmi. A právě tehdy pán zapálil v jeho srdci oheň, který ho proměnil v živoucí svatostánek. Když si to Karlo takto poskládal, vypráví pak o této své intuici svým blízkým doma a všichni s ním souhlasí. Svatý František je pro něj už navždycky velkou inspirací. Teď se malinko zastavím a je to velmi vlastně důležitý a krásný moment, který se v tuto chvíli ozývá, protože ve finále Karlo. Pro Karla je František inspirací, ale není to ve finále ten, koho by následoval nebo chtěl následovat. Je to inspirace, protože vydat se Kristu znamená naplnit život a ten život se stává smysluplný od začátku do konce a navíc je naplněn, já řeknu, harmonií života. Jako kdyby se do harmonie dostávalo celé ať Františkovo nebo Karlovo, já s celou svou bytostí. Kromě toho, že měl zluboký vztah ke svatému Františkovi, zachoval také ve velké úctě velkého františkánského apoštola svatého Antonína Spadovi. Obdivoval jeho pokoru a hlubokou víru v boží přítomnost té Eucharistii, ale jeho evangelizační zápal Velmi se mu líbil příběh, v němž svatý Antonín obrátí kacíře, který nevěří ve skutečnou přítomnost Ježíše v Krista v Eucharistii. Antonín debatoval s heretikem Katarem, který odmítal svátost Eucharistie a téměř ho dovedl ke katolické víře. Po dlouhých diskuzích kacíř prohlásil. Jestli mi je dokážeš, že hostie je, je skutečně tělo Kristovo, tak se úplně zřeknu hereze a hned se obrátím na katolickou víru. Sadíme se? Na tři dny zavřu svého meska a nechám ho vyhladovět. Poté ho vyvedu ven a ukážu mu připravenou píci. Ty se před ní postavíš s tím, co považuje za tělo Kristovo. Pokud bude zvíře ignorovat krmení a pokloní se svému Bohu, přijmu víru tvé církve. Svatý Antonín výzvu přijal. Setkání bylo dohodnuto na Piazza Grande a přilákalo velký zástup zjedavců. V určitý den se svatý Antonín a heretik, který se jmenoval Bonovilo, spolu s několika svými druhy dostavil na určené místo. Antonín přišel a proměněnou hostí, s proměněnou hostí v Ostenzoriu. Ostenzorium je taková malá monstrancička. Kacíř přivedl vyhladovělého meska. Zatý Antonín se na něj obrátil slovy: V síle a ve jménu tvého stvořitele, kterého já nehodný držím v rukou, ti říkám a přikazuji, přistup a poklon se pánu s náloženou úctou. Aby ti darebáci a kacíři pochopili, že, ve všech, že se všechna stvoření musí poklonit před svým stvořitelem. Jehož kněží pozdyhují ve svých rukou u oltáře. A tak Mezek odmítl píci, již mu nabízel jeho majitel. Popošel ke svaté hosty a poklekl před ní. Karlo říkával, to zvíře mělo určitě vnuknutí přímo od pána, který tak chtěl zahambit všechny, kdo by pro svou chudobu víru dali jistě přednost nějaké dobrotě, než by se klaněli pánu. Několikrát byli na pouti v Padově, aby se mohl pomodlit na hrobě tohoto velkého světce, jehož považoval za vzor eucharistické úcty, a za Opravdového Kristova učedníka. Tohle jsou věci, které vlastně opravdu toho karla nějakým způsobem inspirovaly. A byl to řeknu hnací motor jeho života. Ale to je asi špatně řečené, hnací motor jeho života, byl to, že se zamiloval do krista a chtěl být následovníkem krista skrz na skrz ve všem, co dělal. A proto všechno v jeho životě, když to řeknu takhle, snad záskou, Karlo by mě určitě trošku opravil, asi by mi vyprávil o tom, co dělal špatně taky, ale snažil se všechno do všeho pustit, Krista. A to znamená, jako kdyby uměl správně vybírat ve svém životě, do čeho investovat a kolik. Proto je ten jeho život tak krásně bohatý. A když se člověk probere těmi fotkami třeba i v této knize, tak zjistí, jak milená zvířata, jakým způsobem se najednou je někde v přírodě, na nějakým putování, nebo jak jezdí na lyžích a podobně, na horách, po horách. A jsou to prostě krásné okamžiky, kdy ten kluk je tak obyčejně normální a přitom má hlubokou půctu k Eucharistii. Já si dovolím jednu věc, která tam vlastně krsto svítí. On je prostě obyčejně autentický, tedy právě pokorný. A pokora pro něj není rozhodně ta skutečnost, že by byl, já řeknu, hrbatě pokorný, ale v pravdě pokorný to znamená, že žil to, že je člověk, že je kluk, že v tomu klukovství patří spousta krásných věcí, ať už jsou to ty hory, kamarádství, přátelství s druhýma, ale zároveň rovnost, poctivost a prostě pravda skrz na skrz. A proto se vrhá do těch krásných a nechá se doprovázet a nechá se oslovat těmito krásnými postavami, jako je František, jako je Antonín, Tady v té jeho duchovní cestě potom velmi, velmi silnou roli hraje vděčnost, což je velmi důležitý moment pro život člověka. Život, který nedokáže žít vděčnost za to, co má, tak prostě vyhoří zákonitě. Stal se jistým způsobem katechetou svých blízkých a miloval opravdu Krista v Eucharistii. A tohle je velmi silný zase eh, moment. Karlo jako takový má potom jako své atributy od toho blahořečení eh, počítač, růženec a eucharistii. Takže tenhle sympatický mladík, eh, ten jeho hm, životopis, který napsal Nikola Kory, tak eh, stojí za prostě za přečtení. A zase nejde o to, aby někdo eh, já řeknu, kopíroval, jako přes kopírák. Stejně jako on nemohl skopírovat svatého Františka, nikdo neskopíruje Karlo a Kutise, ale můžeme se stát tak autentičtí, že v autenticitě vlastního života, kdy pochopíme, kdo jsme z boží ruky a začneme s tím žít a v tom žít, tak v tom můžeme být následovníky. Ano, následovníky Krista, protože to je pravdivost a pokora. A možná, že je to vlastně to též. Žít v pravdě znamená být pokorný. Krásný čtení a budete-li mít chuť, tak se stavte na, tak se stavte v kostelíku, ať už u Matky Terezy nebo u svatého Františka. Najdete na webu, kdy a kde nebo tam bude otevřeno a budou tam zároveň ostatky Karla Akutise, kterým není třeba se jak strašně klanět, ale má smysl se tam modlit ke Kristu, ke Eucharistii, v Eucharistii, tak. A vyprošovat pro sebe tohle obrácení srdce, aby člověk mohl být takto průzračný. Hezký čtení, hezký modlení. No, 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 no.